Za ty 3 roky, co tohle to dělám, jsem nedostala takhle ohromný PR balíček jako na eventu od Sephory. Reálně, když mi to ten chlap přines, já byla jako úplně OK. Abyste měli aspoň nějakou představu, jo? Tak... Prosím pěkně, to se sem ani nevejde. Ale... Asi takhle ohromná taška plná produktů. No a o tom bude dnešní video, takže jdeme na to. Co vím ale už dopředu je to, že v té tašce budou určitě produkty, které byly představený v rámci toho eventu, takže to budou určitě novinky od různých značek a mělo by to být mix jak skincare, tak dekorativky, tak i nějaký produkty na vlasy, tak i nějaký parfémy. Takže toho bude jako opravdu hodně. S čímž mě asi napadá, že i když to teďka otevřu, tak budu tahat postupně, a začneme třeba dekorativkou. Já už jsem měla takový neskutečný nutkání včera to otevřít a říkám ne, chci prostě počkat na vás, uděláme to společně. Já to tady zkusím se nějak do toho dostat. OK. Abyste měli představu, proč tohle video bude takhle dlouhý, jo? Oh, můj bože. Vy si ani nedovedete představit, jak já jsem šťastná. Tohleto je... To je splněný sen. Víte co, já prostě do Sephory chodím už od nějakých 14 let a teďka... Mám radost. Prosím pěkně, tohle je nová řasenka od Fenty a ona to vypadá jako rakev. Navíc tohleto je zrcátko, který je magnetický a já ho můžu sundat. No jasně. Teď ho nesundám, samozřejmě s těma nechtama. OK. To je jedno, je tam prostě zrcátko a takhle PR balíček nové řasenky. Ta vypadá takhle. Hele, jelikož těch produktů je tady opravdu, ale opravdu hodně, já je nebudu zkoušet. Spíš si o nich něco tady povíme, protože já už jsem si nějaký otestovala během toho eventu, takže vím, co mě tam nadchlo a o tom si tady povíme. A pokud budete chtít, abych nějaké produkty přímo vyzkoušela nebo udělala nějaké líčení, napište mi to do komentáře, podle toho se to bude všechno odvíjet. Další tady byla paletka od Rem Beauty. Já už jednu mám, dokonce jsem dělala i video, kde jsem se líčila s jejíma produktama. Hodím vám tady odkaz, můžete se na to kouknout. A tahle ta paletka by doufám měla být... Ano. Ta je jiná, ta má takovéhle stíny. Nice. Další paletka, která byla v balíčku, je od Too Faced, jmenuje se Pink Times Ahead. Hele, já jsem tam tu paletku viděla, jo, já vám ji teďka ukážu a prostě na rovinu. Tohleto vypadá úplně přesně jak takový ty paletky pro malý holky. Nemůžu si pomoct, prostě takovouhle paletku jsem měla, když mi bylo 6 a měla jsem takovýto pěnový líčítko a dělala jsem si ty stíny. Samozřejmě, jako je nádherná, jo, jako pardon, ty třpitivý stíny, Jesus. Ale doufám, že teda bude o dost kvalitnější než ty stíny, co jsem měla jako malá. Já se dostala vibrátor! Hele jo, pokud je vám prostě víc, tak musíte uznat sami, že tohleto je velice užitečná věc v rámci PR balíčku. Tímto bych chtěla poděkovat Sephoře, že mi chce zkrášlit nejenom můj obličej, ale taky můj volný čas. Nejlepší na tom je, že tady Smile Makers. Yes, Smile by tady byl. Dále jsem v balíčku našla řasenku od Grand Cosmetics. Pokud se nepletu, tak tato značka dělá i různá séra právě pro růst řas a pro růst obočí. Já nějaký mám, ještě jsem ho nezačala úplně testovat. Dále tady je Les Knarty od značky Lanolips. Oni mají teďka nové odstíny. Tohle je takovej bonbon. Co se mi na těch lescích líbilo, bylo to, že byly takový krásně hutný. Takže uvidíme. Jako z té dekorativky tady toho není tolik, takže my už se tady pomaličku blížíme ke konci, ale čekala na mě další tahleta paletka od Natasha Denona. To vypadá takhle. Zase krásný třpitivý stíny. O značce RMS Beauty jsem slyšela jenom okrajově. Mám tady nějaký lip lights. Nevím, co se jako pojď představit, co to bude, uvidíme. Ale vypadá to krásně. Podívejte se na to balení.
se mi líbí. Je to klasický lip gloss, jenom to prostě asi chtěli, aby to vyznělo fancy, ale ten obal vypadá velice fancy, to se mi líbí. A nevím proč, ale soudím knihu podle obalu a myslím si, že to bude dobrý. Aktuálně veliká novinka od značky Makeup Forever, je to jejich vlastně pudrový make-up. Přijde mi, že teďka nějak od značek dělá zase pudrový make-upy, jo? Co se mi ale líbí, tam mi vysvětloval pán, že má asi 3 miliony odstínů, což je úplně super. Vypadá to takhle. S tím, že máte houbičku, ta houbička má dvě strany. Jedna strana je uspůsobená na střední krytí a druhá strana je uspůsobená na plné krytí. Já vám to ukážu, až to tady vyndám. Ano, tahle ta strana, ona je taková měkonká, jakoby chlupaťonka a tahle je taková klasická houbička, tahle je na to plný krytí. Jo, ten make-up má i takhle zrcátko, takže je to kompaktní, je to super na cestování, stačí jenom švihnout a mávnout. Ne, dělám si srandu. Stačí jenom lehce nabrat a potom zapracovat. K čemu jsou vůbec dobrý tyhle ty pudrový make-upy? Je to super třeba, když jste nalíčený, jdete někam prostě pryč a potřebujete mít v kapse něco na rychlý jako upravení, předělání, tak přesně na to jsou ty pudrový make-upy úplně dokonalý. Předposledním produktem z dekorativky je primer od Rare Beauty. Je to miniaturka. Jen co se do toho dostanu, podíváme se na to. No, to je tak hezký. Prostě to je, je to i v bumpičce, no tak to mě. Mini primeříček, cestovní verze, to je prostě úplně dokonalý. Ten jsem teda vůbec neskoušela, takže nevím, co od ní čekat, ale to je tak cute prostě, pardon. A posledním produktem z dekorativky je čistý průhledný gel na obočí od Sephory. On je zalepený, takže já ho tady nebudu teďka rozbalovat, přijde mi to škoda, ale neměla jsem ho možnost na tom eventu vyzkoušet, takže nedokážu říct, jestli vás to zajímá, napište do komentáře. Druhou kategorii, kterou bych tady ráda projela, jsou parfémy, protože to bude velice rychlé, mám tady tři. První je tenhle ten od Loef asi, hádám. Ten jsem neskoušela, protože zrovna u toho stánku bylo plno, než jsem se tam chtěla dostat a pak už jsem šla dál. Ale co mě velice těší, že jsem tady dostala vzorečky. Tenhle ten se jmenuje Sherry od Kate Spade a druhá vůně je tahleta Juliet has a gun. OK, Juliet has a gun, why not? Tohle je velice květinová vůně, já se podívám dovnitř, jak bude. Jo, to je prostě taky úplně neskutečně cute. Jo, tahle ta vůně je hrozně květinová, ale dobře, jo. Není to takový to něco, z čeho by tě prostě potom bolela šíleně hlava. Ne, tohle je jako sladký, příjemně květinový a tohle mě velice překvapilo. Představ si, jo, léto, plavky, bazén, prostě mažíš se tím opalovákem, to slunce do tebe pere prostě, jo, tak přesně takhle je cítit tato vůně. Ne jako pot, jo, to zase jako ne, ale prostě takový to, když cítíš opalovací krém u bazénu, přesně tohle je ta vůně. Nyní se přesuneme na sekci vlasy. Tady bych začala asi těmito dvěmi produkty, které jsou od značky a jdeme teďka hádat Jizu, nevím, přečtěte si to sami, Jizu asi. Ale co je na tomhle tom zajímavý, je, že vlastně tohle je značka jedné tiktokerky, já vám tady dám její fotku nebo videjku, vidíme, co mi tam půjde dát, protože momentálně moje střihačské schopnosti jsou velice limitované a to díky tomu, že můj počítač se nestíhá prostě zpracovávat tyhle ty boží videa. No jasně, Honey Infused Conditioner and Honey Infused Hair Wash. Takže tohle je hair wash, takže to nemá ze spoda zalepený, tak se na to můžeme podívat. Aha, takže miniaturka hair wash, já hádám, že to asi bude jako prostě klasický šampon, ne? Šampon! Co se mi hrozně líbilo na tom eventu, tak bylo, že vlastně u tohoto stánku tam měli i prostě real med, takový ten v těch plástvích a tam mám vždycky hrozně ráda, když jsem někde na dovolených, vzít se ten med i s tou pláství, dát si to prostě do huby.
do pusy. A žvíka to, jako žvíkačko, je to strašně dobrý. Sephora přišla taky se svojí řadou na vlasy. Já jsem tady dostala tenhle ten produkt, to je scalp mask, takže je to maska vlastně na hlavu, na pokožku hlavy. Tady píšu, že to obsahuje zelený jíl a mělo by to absorbovat přebytečný mas a špínu. Co mě docela jako překvapilo, že oni mají prej nějaký virální produkt, taky pixličce, já si myslím, že jsem si ho fotila nebo točila, a že ten tady není, protože ten bych zrovna jako velice ráda vyzkoušela. No a teďka nás čeká asi ta největší skupina a to je skincare. Já jsem se rozhodla, že i tohleto rozdělím do kategorií séra, cleansery, SPFka, prostě mám tady toho strašně moc a začneme asi těma SPFkama, protože ty mě tam natkly úplně asi nejvíc. První SPFko, který si dneska ukážeme, je od značky Ultra Violet. Co je na něm skvělý, je, že to je SPF 50, což se zas tak často nevidí úplně. Jo, většinou, když už máte nějaký SPF, co má 50, tak je to tak strašně mastný, že si prostě nemůžete na ten obličej potom 3 hodiny dát nic jiného, ale takhle vypadá jejich SPF. Má to takhle pumpičku, co je úplně boží, je to, není to úplně jako zabarvený, nechci říkat, že to je prostě jako tinted, jo, ale ono se to přizpůsobí na tu pleť. Jako trošičku zabarvený to je, ale není to úplně jako tinted, jo, malinko, fakt jako jenom hodně decentně. Takže na té ruce to potom vlastně není vůbec vidět, ale tohleto má jak UVA ochranu, tak UVB ochranu. No a druhý SPF, ze kterého jsem taky úplně vyndaná, je od značky Supergoop. Oni tam měli víc variant, jo? Já vám to tady zase ukážu. Já mám teďka Unseen Sunscreen. Tohle je jenom 30, na rozdíl od toho druhého SPFka. Ale já jsem tam měla možnost si vyzkoušet takovej lehce, jak kdyby třpitivej prostě, ale nebyl třpitivej. On prostě jenom dokázal prostě na té ruce udělat takový ten efekt té nádherný, rozzářený pokožky a ten já si budu kupovat, protože Ten mě tam úplně oddělal, ten byl úplně dokonalej. Teď jsem si vzpomněla, že na tom eventu byla ještě jedna značka, která je vlastně snad měsíc teprve v Sephoře, zase vám to tady dám, a ta mi přišla naprosto dokonala. Nevím, jak fungují ty produkty, jo, ale v rámci toho balení mi přišla úplně geniální. Je to prostě skincare, kterou může používat úplně každej a nejlíp i začátečníci, protože tam máte krásně vypsaný ingredience vlastně, co dělá a i jak ten produkt máte používat, v jakém tom mezikroku si ho máte dát, to mi přišlo úplně geniální a to bych chtěla taky potom vyzkoušet, ale bohužel tady ji nemám. Nyní se vrhneme na cleansery aneb na čištění pleti. Začneme tímhle s tím produktem od Pixi, je to čistící gel, který má kyselinu glykolovou a aloe vera. Tady píšou, že by to mělo být jako jak na ranní čištění pleti, tak na večerní čištění pleti. Další produkt je tady First Aid Beauty. Tohleta značka mi přijde velice rozšířená v Americe, že tam si jako hodně chválej. Tohle to je taky face cleanser, tady píšou, že to je, že odstraňuje jak oleje, make-up, špínu, prostě všechno ti to odstraní, úplně všechno. Sephora přišla s odličovacíma ubrouskama, což jako mezi náma chle. Já bych se tím prostě obličej odličovala jenom v případě, že bych jako fakt neměla sebou nic a tohle bylo jako poslední, co mi zbývá, jo. Nemám ráda prostě odličovací ubrousky, ale na co odličovací ubrousky mám ráda je, když začínám make-up očima, dělám si nejdřív nějaký stíny a potřebuju vlastně vyčistit takhle tu linku, abych pak mohla krásně aplikovat ten make-up, tak na to mě přijde úplně geniální čistící ubrousky. Nyní se přesouváme do sekce péče o oční okolí, zde to bude velice rychle, jakož to jsou jenom dva produkty. Tím prvním produktem je krém od značky Drunk Elephant, je s vitamínem C, multivitamin. Jako takhle, Drunk Elephant. To je dobrá značka. Jo, je to kvalitní značka a je to taky pěkně drahá značka, ale ty produkty jsou boží. Co vám ale můžu říct, je to, že třeba některé krémy v Sephoře obsahují taky peptidy. A nestojí to tolik. No, ale takhle vypadá ten oční krém. Miluju jejich balení. Vysunete prostě a jedete. Takže Drunk Elephant.
Další produkt je od Eisenberg Paris asi Gold Ultralift Mask Eye Contour. Dobře, takže prostě hádám, že nějaká kolagenová maska, která by mě měla prostě zbavit veškerý neplechy kolem mých očí. Další sekcí jsou masky, tady to bude opět velice rychlé, protože tu jsou jenom tři. Mám dvě masky na obličej od Sephory, tahle ta je borůvková a tahle ta to je liči, hádám. Liči. Jsou to vlastně hydratační masky, obsahují i kyselinu hyaluronovou, já miluju platinkový masky, takže na tyhle se velice těším. Další produkt je od značky Patchology, já jsem měla možnost tyhle to jsou eye patches, prostě eye patches pod oči vyzkoušet, zrovna tyhle ty měla jsem je taky jako nějaký dárek k nákupu snad nebo něco, ale ty mi přišly fajn. Čeho já mám velikánskou radost je, že Laneige přišlo s novou, ne jako příchutí, ale vůní jejich masky Narty. Vy víte, že já to naprosto miluju. Měla jsem snad už úplně všechny. Mám je i v té tyčince, prostě, abych si to mohla dát do kabelky a používat to všude. Co mě ale trošičku mrzí, je, že tohle není jediná vůně, kterou mají. Tohle je mango, je fajn, ale potom měli něco jako lesní ovoce nebo ostružina, já nevím. A to bylo tak dokonalý, strašně dokonalý to bylo. Pomalu, ale jistě se blížíme do cíle. Mám tady krém peptidový od Drunk Elephant. Já už jsem ho měla asi dvakrát, kupovala jsem si ho, myslím, že rok zpátky, jenomže pak jsem si řekla, že je prostě jako fakt drahej a jde na to kašlu, ale i dokonalej. Já mám takovou radost, že ho tady mám, fakt je úplně dokonalej, holky, hlavně on je přesně, prostě úplně zase strašně smart balení, jo? Takhle vypadá. A vlastně vy ho takhle mačkáte a ten produkt vám vylemze sem. Co je na tom ještě to nejlepší, takový malej tip jakoby ode mě, když si tam vymačkáte ten krém, vezmete si sérum, tak si ho sem můžete dát, tady si to můžete zamíchat a pak už to rovnou jenom nanášíte na obličej. A poslední z řady krémů je tady Mario Bodesco. Jako mohla bych si prostě sednout a přečíst si ty názvy a pak tady machrovat, že vím, jak se to říká. Ale na to já nemám čas. Prostě tenhle ten krém s vitaminem C. Uvidíme, docela mě láká ho vyzkoušet. Předposlední sekce se týká těla. Vypadá to jak nějaká chili pasta, ale je to na celulitídu. Paní říkala, že se to má používat ještě v kombinaci s jedním olejíčkem, ale tohleto... Jinak tohle anti-cellulit body mask, jo, takže prostě nějaká maska proti celulitidě. Vypadá to jak rajský protlak. Máme před sebou finální řadu a to jsou séra. Čeká nás 10 nezapomenutelných produktů, jdeme na to. A já nevím, jestli bylo nezapomenutelný, jenom se mi to tam hodilo. První sérum, které tu mám, je opět od značky Drunk Elephant. Je to rozjasňující sérum, který obsahuje kyselinu silicilovou, azelaic acid. Nevím, co je azelaic acid, to bych se jako musela podívat. Ale mělo by to prostě rozzářit pleť. Přijde mi, že Drunk Elephant se docela jako rozšoupli, protože tu máme další sérum, které obsahuje kyselinu mléčnou, 11 peptidů a mělo by posílit a rozzářit pleť. Určitě by toho mělo udělat ještě víc, ale to bych si to musela pořádně přečíst, ale říkám. Značka Drunk Elephant, tu vám jako velice ráda doporučím, ale počítejte s tím, že to bude prostě dražší investice. Sérum s kyselinou hyaluronovou od Sephory už mám ho tady otevřený a sem tam ho používám. Říkám, tahle ta značka přímo, ta Sephora, jakoby jejich skincare značka, je docela dobrá. Holky, vyzkoušejte. Tahle ta značka mě taky velice nadchla na tom eventu a to z toho důvodu, že vlastně oni vytvořili takovýhle séra, které si můžete přimíchat právě do svých krémů, ať už to je sérum s vitaminem C, což já mám tady, 20% vitamin C, anebo i kyselinu hyaluronovou, takže můžete mít ještě větší hydrataci, přijde mi to úplně dokonalý. Značka Oyo Lab mě velice nadchla na tom eventu a to z toho důvodu, že vlastně to jsou takový olejčky,
Zase, nemám tady zrovna ten, který se mi líbil, Davies, který byl takovej jako, že to plic hezky rozzářil, byly v tom taky, jak kdyby třpitky, ale nebyly, ale mám tady Seven Moments, tohle to je vlastně olejček, který obsahuje 7 různých olejů, píšou tady, že to je vyhlazující pleťový olej. Potom jsem tady měla od značky Innisfree sérum s kyselinou hyaluronovou a semínko zeleného čaje. Zajímavé. Tak je moc hezký balení tato. Další věc, na kterou se velice těším, až ji začnu zkoušet, je retinol od Laneige. Je to jejich úplně první takhle jako retinol. Hrozně zajímavé balení, ukážu vám to. Ona mi to tam slečna vysvětlovala. Tenhle ten produkt je vlastně zabalený docela dost, já to teďka z toho nesloupnu, jo? Ale je zabalený docela dost speciálně. Jakmile bych tato já otevřela, tak až někam pocať, je to prostě chráněný, aby se ten produkt nedostal prostě do kontaktu jen tak se vzduchem, aby neoxidoval a taky s denním světlem, jo? Protože retinol prostě a denní světlo, Jesus, já budu tak vyhlazená. Konečně poslední produkt a tím je takováhle nádherná sada od Sephora Collection holografická. Je to Power of Vitamin C. Když to otevřu vevnitř, to vypadá takhle. Je tam Super Glow Cleansing Powder, takže nějaký pudr na čištění, hádám, že to nevím. Hádám, že se to bude muset prostě smíchat s vodou a že takhle se vlastně vyčistí pleť. Kdo to tam dával? Dobrý, už to mám. Takže takhle já to teďka nebudu otevírat, ale podle mě, jasně, je to pudr, takže, nebo je to prášek, takže se to takhle nasype do ruky, podle mě se to spojí s vodou. Teď by mě zajímalo, jestli to není jako exfoliant, něco na ten způsob. Ale to zjistím, až když to budu zkoušet. Jinak tohle to je teda první krok a druhým krokem by měla být aplikace séra s vitamínem C. To je vypadá takto. No, tohle bylo náročné. Každopádně tohle by bylo z dnešního videa vše. Já budu moc ráda, pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli vám přijdu aspoň trošku vtipná, anebo trošku přínosná, dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa.